Čau, vítám tě u prvního vlogu, který vlastně teďka natáčím. Je to pro mě celkem výstup z komfortní zóny, ale slíbil jsem vám to, takže jdeme na to. Dneska jsem se rozhodl, že mě čeká pár zajímavých dnů, včetně dneška. Takže dneska právě se chystám na prezentaci na Peči Kuči, kde budu vlastně mluvit o nějaké své kariéře, o svém lifestylu a tak podobně. S tím, že potom zítra nás čeká natáčení pro Telegraf a potom vlastně ještě v úterý jedu na Busfest fotit pár interpretů, včetně Gufrau, takže jsem zvědav, jaký to bude a potom se mnou na to podívat. Jsem dojel na první spot a to je kavárna Piccola, protože sem chodím vždycky, když potřebuju si odbavit třeba nějakou práci nebo něco a zrovna u dnešního dne si potřebuji ještě k prezentaci sepsat takovou malinkou osnovu, abych, když tak myšlenkama během prezentace neutekl někam jinam, s tím, že co mi teďka dělá velkou radost, že už začíná konečně to jarní období a mohl jsem konečně přezut na letní gumy. A to znamená jediný, že mám zpět moje 18-palcový kola, který prostě vypadají k tomu autu fakt dobře. A mám z toho teda takovou velkou radost, že prostě jsem si řekl, že musím se s váma o tom nějakým způsobem podělit, nebo jak bych to řekl. Tak jo, teďka jsem byl teda v Piccole, seděl jsem tam zhruba asi hoďku, abych si právě do Notionu sepsal nějakým způsobem těch 20 bodů. Pevně věřím, že to bude mít nějaký přínos a určitě jsem zvědav na to, jaký to bude odpoledne. Každopádně teďka dojedu domů, upravím si ještě nějakým způsobem tu moji šablonu nebo osnovu a potom si ještě upravím nějaké své projekty, protože další týden musím prezentovat pár konceptů identit, takže je potřeba to dokončit. Tak už jsem doma a teďka aktuálně se ještě dívám znova na tu prezentaci s tím, že jsem si dopsal ještě pár bodů a vlastně už jediný co, tak opakování je matka moudrosti a proto si to teďka stále opakuju a v 6 hodin už mám být přímo na místě, jdu tam ještě pomáhat s nějakou organizací a poté od 8 teda startujeme s akcí, takže já si myslím, že už to nebudu zbytečně nějakým způsobem protahovat a že pojďme se rovnou podívat na akci. Dobrý večer a můžeme rovnou když tak odstartovat. Ti, co mě neznají, tak jsem 21letý grafický designer, podnikatel v oblasti právě toho designu, fotograf a občas i nějaký gastromanek, takže kde se snažím fakt co každý měsíc něco přidávat nového, co jsem třeba tvořil a tak podobně. Tak jo, děkuju moc. Tak je dobré ráno, je neděle a já jsem včera šel spát až v 1 ráno s tím, že teďka jsem vstál v 7 a právě teďka už jsem na cestě do Telegrafu, kde budu natáčet právě content, který slouží potom k Instagramu. A takže pojďte se mnou na to určitě podívat a já vyrážím, protože trošku nestíhám. Tak dal jsem si teda zastávku tady na pumpě, protože nestíhám jinak kafe, takže při cestě jsem musel něco rychle vzít, protože celkem je to potřeba, no a razíme do Olomouce.
právě teďka jsem dotočil v Telegrafu výstavu s tím, že jsem o nich teďka dostal v rámci naší spolupráce autorskou grafiku. Takže pojďme si to rozbalit a pojďme si podívat, jak to vypadá. S tím, že těším se, až si to doma zarámuju a budeme to v pokoji nějakým způsobem se ukazovat. A takhle to máme. Toto je ta grafika. Řeknu vám víc o ní potom ve voiceoveru, protože jsem si to vybral schválně a záměrně. Takže nechci to teďka moc protahovat, protože tak jo, dobré ráno, je pondělí a včera mě teda čekalo natáčení pro Telegraf a dneska přejíždím už do Zlína se chystat na Busfest. Každopádně byl jsem ještě teďka na Katu Koubého, díky moc a teďka teda mě čeká cestování a dám vám vědět, jak budu přímo na finální destinaci s tím, že ještě teďka si jdu do Piccoli pro kafe, protože to je prostě potřeba, jak mě znáte a takže frčím. Teďka aktuálně teda jdu na oběd, jsem v Olomouci a musím vám ukázat Bistro Paulus, protože sem velmi aktivně chodím a vlastně je to nějakým způsobem moje nejoblíbenější restaurace, protože máte fakt za dobrou cenu, dobrou kvalitu. Takže pojďte se sem na to podívat, já vám to nějakým způsobem ukážu. A dneska tam mají celkem dobrý arančiny, tak si je zkusíme dát. Mám po obědě a teď už teda fakt směr Zlín, protože už potřebuji si chystat nějaké pracovní záležitosti, takže nejspíš se ozvu vlastně až z té zítřejší akce. No a takže držte palce, já se jdu na to focení teďka připravit a zítra se teda vidíme. Tak jo, já všechny zdravím, máme po Busfestu a aktuálně už jedu domů s tím, že teďka už mě čeká jenom upravování fotek a potom už opět nasedám do svého designového vagónu a další týden mám odevzdávání těch identit, takže připravuji si teďka prezentace, už mám to všechno hotový, takže teďka mi konečně čeká aspoň jeden nějaký trošku volný víkend, že jsem rád a tím pádem teďka bych chtěl ukončit tohle video, je to fakt zatím jenom taková zkouška, jestli ty vlogy fungují, jestli dostanu od vás třeba nějaký k tomu feedback, který potom nějakým způsobem budu iterovat. A chtěl bych teda moc poděkovat za tu podporu, kterou mi dáváte, kterou jsem teďka fakt viděl prostě často a budu se teda snažit dělat všechno pro to, abych tu tvorbu posouval prostě dál a tím pádem moc děkuju, že jste se dívali až do konce. Jestli chcete nějakým způsobem sledovat moji tvorbu, tak určitě mě sledujte na Instagramu, případně na YouTube tady a budu se snažit nějakým způsobem aktivně přidávat. Tak jo, mějte se. Čau.